Pro mě jo. Proč pro mě? Jsi si podržel, ale o co si? Renčo, proč zrovna pro mě? Jako ne, vidíš ne. Ale ona ruší rádio. Mně ti chybí 3 vrtáky. Já vím, že si nemáte brát domů, ale prosím vás vraťte. Fingla nářadí. Jdej tamhle. Náhodní díle. Další. Pozor. Máš obráceně, já jsem mnou. Nejde. Lumíš ho. Já bych to vyšlo. Jsem byl tohle zapojoval, já už ne, jo. Já jsem to byl. Jdeme to, Prahu. Chápu, vrta zbytno. Mám tam vrta. Život je krátký. 2 hodin. Já mám hlad. Petře, co jste zapomněl? Předám si od písničku Hasiči. Jaký jí zpívají na to? Máš jsem se učil hrabaře, víš? Neděle další. Mládí jsem se učil hasičem, jezdit cestou, jezdit vozíkem, hasit ohně byl můj ideál. A dál? Dál? Dál bych třeba pojďte prdel. Ne, já už nepiju. Nepij už. Ale Už nepij. saj. Do píče, jo, bezlo. Uviděl. Si vem, vole, normálně do elektriky, vole. Je tam taky na stole. Má? Dovrtej to. Tohle.